Ahoj, Florianko je 5 měsíců a váží už 8 kg, což si myslím, že je nejvyšší čas začít s úvazí na záda. Takže začneme batohem. Miminko si dáme na střed šávku, tak aby horní lém byl v oblasti oušek. Ten ohrneme přes ramínka, zhruba u hrudní kosti držíme a od spodního lemu, od kolínek do levé ruky řasíme. Pokud máme nařaseno, to samé druhá strana. Vznikne nám uzlík a střed uzlíku máme zhruba v oblasti té hrudní kosti. Pozor, oblast u prdelky musí být dostatečně volná, aby jsme měli dostatek šátku na podsazení. Tak, oba dva cípy si hodíme na jednu stranu. To je na levou, budou teď vždy mezi mnou a miminkem. Teď si Florianka natočím na levou stranu hlavičkou, pravou rukou ho podepírám, ruka je mezi mnou a ním, cípy jsou také mezi mnou a ním. Tak to si s ním pohoupu, to má Floriánek moc rád, to se dětem líbí a jemně si ho nabalím na rameno. Jistím ho pravou rukou, levou rukou už můžu pustit cípy, provleču hlavu, vzadu si chytím za nožičky, takže mám jistotu, vím, kam miminko dávám, najdu si správnou polohu, tam, kde mi je to pohodlné. Tak, vezmu horní lém, přitáhnu, tak, a spodní lém si co nejvíce vytáhnu a založím pod prdelkou. Tak. Levý horní lém si pořád jistím mezi koleny, viťátko si pořád držím pod prdelkou, zároveň si tak jistím i spodní lém, aby mi nikde nevyklouzl. Teď si vezmu pravý horní lém a utahuju si jej do ruky. Takovým potáhnutím a jemným zatřesením si látku ještě lépe dotáhnu a posledních 10 cm si založím. Pokud máme, dvakrát zatočíme paží, spodní lém pořád jistím, mám ji nahmátnutý pod kolínkem a tento popruh si vedu pod kolínko, pod prdelkou a zajistím mezi koleny. To samé druhá strana, takže chytím miminko pěkně pod tou dubkou, tím ho jistím, mám ji pod kontrolou, toto je dobré u dětí, které jsou už koničky, vezmu si ten horní lém, co nejblíže k miminku přitáhnu a dotahuji. Zase tím jemně. Zavrnění a posledních 10 cm. No, si založím. Nezlob se. Dvakrát. Zatočím. Přes lém. Pod prdelkou. Pod nožičkou. Tak. Takto bych mohla zakončit úvaz uzlem na břiše, ale protože já mám ještě dostatečně dlouhé popruhy, tak si je můžu vést na zakončení na tibeťan. Takže vedu křížem přes prsa, podvleču pod ramenním popruhem, nezlob se.
Opět to samé, druhá strana. Dotáhneme. A zauzlujeme. Tak. Kontrolujeme si podsazení, takže kříž roztáhneme od kolínka ke kolínku. Zkontrolujeme si, jestli opravdu je prdélka zajištěna. Jemným tlakem do patiček a do lítek si miminko lépe podsadíme. Tak. A já myslím, že jsme to zvládli.